den. Já doufám, že zvládnu ten mikrofon. Kdybyste mě špatně slyšeli, tak gestikulujte. Já opravdu bych chtěl mluvit o tom, jak otevřený software nám pomáhá řešit ty služby. To znamená, trošku se podíváme na to, o čem mluvil pan ředitel Svoboda na začátku. A to je o tom trošku inženýrské části toho problému. Ale nebojte se, nebude to žádná technika tak, že by to bylo vyloženě jako pro inženýry. Mně se nedávno stala taková věc, že jsem jel autem do terminálu na našem nádraží, který stál asi 352 milionů korun. A do toho terminálu jsem se nedostal protože došla páska nebo papír v tiskárně. A tam jsem si uvědomil, čím začnu tu prezentaci, protože věc, která stála takové peníze, pracovala na ní spousta lidí, tak samozřejmě ne celý den, ale nějaký čas nefungovala, jenom proto, že v ní nebyl papír v tiskárně. A to je to, o čem já bych tady chtěl mluvit, protože my se snažíme ty služby těch knihoven teďka víc promýšlet a stavět je na základě nějakého myšlení a nějakého konceptu. Ale dost často přijdeme na to, že když chceme potom to v tom systému nějak realizovat, tak to třeba nejde, nebo to nejde tak, jak bychom si představovali. A na tom právě končí mnohdy různé marketingové strategie i design té služby jako takové. A já vám ukážu pár příkladů. Ono to někdy bude až úsměvné, protože to jsou jako z mého pohledu, to jsou jednoduchosti, marginálie oproti tomu, co se tady řešilo předtím na začátku, nějakém velkém brandu pro všechny knihovny. Ale nám to strašně pomáhá při té každodenní práci a myslím si, že nám to i pomáhá v tom vztahu s tím cílovým uživatelem zlepšovat ten vztah a zlepšovat tu službu. Abyste to pochopili, ale všechno v té komplexnosti, tak udělám takovou malou odbočku na začátek. Protože více nebo polovina, možná větší polovina lidí, která tady sedí, nepracuje v knihovnách. Tak abyste věděli, jako s jakým materiálem my tam musíme pracovat, tak musím dělat takovou malou odbočku, abyste jako pochopili, o čem ten blázen tam jako vůbec mluví. Jako. Tak knihovní systémy, to jsou většinou ty systémy, které vy moc nevidíte, to mají ty knihovníci na těch monitorech. Hodně často to vypadá podobně, jako když se podíváte pošťákovi na ten jeho monitor, jestli jste se někdy dívali, to schválně udělejte. Vypadá to jak nějaký dinosauři z 90. let a to nevadí, ať to vypadá jak chce, ale problém je už v tom, jak je navrženo rozhraní těch věcí, to znamená, nejsou to intuitivní záležitosti, něco je na pravé tlačítko kliknutí, něco na levé tlačítko kliknutí, někdy musíte ještě stát na pravé noze u toho, aby to všechno fungovalo. To znamená, všechno to komplikuje zaučování nových kolegů, provádění těch každodenních činností, které ten knihovník dělá 10x, 20x, 100x za den. Děsně to otravuje. A to, co vy vidíte, jsou katalogy. To je taky systém, taky taková specialita. To je věc, kterou si nekoupíte v Lidlu. To jsou všechno takové hodně jednostranně zaměřené systémy. A tím pádem ten trh, který na nich s ním tady je, tak není to klasický trh. To znamená, nemůžu udělat to, co bych byl rád, když nejsem s něčím spokojen, tak si prostě vyberu nějaký jiný produkt a začnu ho používat. Tak jednoduché to není, narážíme na to, že je malá konkurence, protože ten trh není tržní, ale oligopolní, to znamená, ten trh má rozparcelováno několik málo firem. Knihovníci se bojí změny, protože změnit knihovní systém není jako místo Wordu začít používat LibreOffice, ale nese to prostě spoustu složitostí a tím, jak ten trh byl uzavřený, tak i když se objevují teďka ty otevřená řešení, tak není úplně triviální přejít z jednoho systému na druhý. A díky tomu my se v tom jakoby tak motáme a úplně největší problém, který já jakoby vidím a proto věřím těm otevřeným řešením, že můžou přinést designu těch služeb nějakou pozitivní náboj, nějakou pozitivní myšlenku, je to, že tím, jak my jsme závislí na těch firmách, které vyvíjí ten software, tak jsme vlastně outsourcovali tu myšlenku někomu jinému. Ty systémy vyvíjí lidi, kteří nejsou knihovníci.
málo knihovníky poslouchají a podle toho ty software vypadají. Takže když se vrátím z té odbočky zpátky na tu cestu, tak takhle si já představuji ten problém, že úzké hrdlo činí ta technická záležitost, se kterou pracujeme. Ať chceme zavíst nějaký nový obsah, ať chceme se účastnit nějakého kooperativního projektu, ať chceme zavést nějaký standard v datech třeba, aby ty data byly košatější. Všechno musí projít tím systémem a pokud ten systém není dostatečně pružný a neumožňuje variabilní změny, tak vždycky narazím na to úzké hrdlo, které tam je. A díky tomu ta služba jde zavést nebo nejde zavést, jde zavést rychle nebo pomalu. A tím ten úvod můžu ukončit a teď se můžeme podívat na pár těch cest tím labyrintem k té lepší službě. Začnu tím, co děláme opravdu hodně často a za co jsem rád, že se nám teďka za poslední rok a půl, co máme právě otevřený knihovní systém, podařilo hodně vylepšit a to je komunikace s tím naším zákazníkem, s tím naším čtenářem nebo uživatelem, jak chcete. Protože my díky tomu, že si můžeme třeba nadizajnovat. A to je právě ta věc, který se budete možná smát, jakože my máme možnost editovat text mailu, který posíláme tomu člověku. Jako všem to přijde divný, když komukoliv z knihovny řeknu, že ten systém tohle neuměl, ten předchozí, a že bych musel někomu psát, aby mi ten text změnil, tak si klepal na čelo. Ale je to tak. Takže pro mě jako osobně je obrovská výhoda to, že si teďka můžu ten text nejenom napsat, ale že do něj můžu vkládat spoustu jakoby generovaného obsahu. Takže samozřejmě tam je seznam těch knížek, který si ten člověk půjčil a můžu tam vkládat další věci. A to jak do mailů, tak do SMSek a samozřejmě do každého toho kanálu může ten text jít přizpůsobený. To znamená, do SMSky, kam se mi vejde 160 znaků, tak můžu si ten text uspůsobit tak, aby byl kratší, údernější, jinak stylizovaný a obsahoval jiný informace než do mailů. A zároveň tam do těch závorek vlastně vkládám ten generovaný obsah a jediný, co nám teďka chybí jako k dokonalosti, tak protože ten systém je jako globální a nepočítá s takovým detailem v globálním měřítku, jako je pátý pád, tak to nám tam jako chybí a to tam chceme teďka dodělat, aby jsme těm uživatelům mohli psát Jano, Karle a tak dál, protože to je na té úrovni té komunikace potom další level pro nás. Další takový příklad je nadstavba toho knihovního systému, kterou vyvíjí komunita kolem knihovního systému Koha, jmenuje se to Center. A to vytahuje určité funkcionality, které ten systém ve větším měřítku umí, ale dělá je tak, že nejsou moc intuitivní, nejsou moc přehledné a špatně se s nima pracuje. A tak my jsme ty věci vytáhli. Protože jsou navíc ještě jako lokálního charakteru, tak jsme se ani nesnažili to vložit do toho původního kódu. A tuhle službu teďka nabízíme knihovnám jako službu. To znamená, že nemusí si to instalovat, jenom si zařídí technické propojení. A tady je třeba screenshot, kde je vidět, že my když někomu pošleme SMS zprávu, tak taky vidíme, co nám ten člověk napsal zpátky. Zase se tomu můžeme smát, ale pro nás je to velká věc. Víme, kdo to vyřizoval, že už se tomu někdo věnoval a to je pro nás naprosto nový level v tom, jak dokážeme zaprvé držet nějaký status, když něco řešíme s tím člověkem, tak i když v tom řetězci těch komunikátorů je několik lidí z nás, tak my si dokážeme dohledat a děláme to tak a naučili jsme se to. Takže víme, že to Jana odepsala to, ten člověk odepsal to. Zbývá 5 minut. Ježišmarja. A tak dál. Takže i tohle je pro nás veliká věc. Podobně máme ještě online chat. Zase se dají pořídit online chaty zadarmo, a nebo za peníze, protože jsme malá městská knihovna s omezeným rozpočtem, tak jsme si nemohli dovolit něco koupit, takže zase používáme otevřené řešení, které jsme přeložili do češtiny v rámci nějaké dobrovolnické práce a zase dokážeme s těma lidma komunikovat a víme, co kdo řešil a jak. A ty naši uživatelé to používají velmi kreativně od jednoduchých dotazů až pro prodlužování třeba svých výpůjček, protože jsou dost jako kreativní v tom, že si najdou použití, nebo si objednají to, co si v pondělí přijdou vyzvednout. A
když mám teda už jenom 5 minut, to uteklo, tak ještě řeknu 2 příklady rychle. Hodně ta práce je taková nejistá, protože v knihovně my pořád hledáme něco. Hledáme knížky, protože my si myslíme, že by měly někde být, ale ona mi třeba někdo někam přesune, takže my pořád máme takovou vysokou míru nejistoty. A tak my jsme do katalogu přidali nějaké ikonky, které tam dřív nebyly. A úplně ten katalog vypadá jinak než dřív. Ale máme tam třeba informaci o tom, že ta knížka je teprve připravovaná. Takže ty lidi, někteří, už s tím pracují a už si přímo dělají rezervace, aby tu knížku dostali jako první nebo mezi prvníma. A nebo víme, že ta knížka je na cestě z jednoho oddělení do druhý. A ví to i ten čtenář. Takže ji pak nehledá ani on, ani my víme, kde je. A tak poslední, předposlední funkce je, že kolegyně hodně často měly problém doporučit čtenáři knížku od autora, kterého má ten uživatel jako oblíbeného, ale je to třeba kreativec, který má desítky, někdy dokonce stovky titulů, tak poptávali takovou funkci, jako že by tam šlo zadat jméno toho spisovatele nebo spisovatelky a našlo by to knížky, který ten konkrétní čtenář ještě nečetl. Tak to byla implementace na úrovni JavaScriptu a SQL dotazů a už tu funkci máme a dokážeme těm lidem velmi rychle poradit. A poslední příklad je taková kooperace, protože Městská knihovna v Praze nabízí elektronické knížky, které produkuje zdarma a má je v katalogu. A nám se ta myšlenka velmi líbila a protože se ta portfolio kryje i s povinnou četbou a říkali jsme, že by bylo skvělý, kdyby ty mladí uživatelé, kteří moc číst nechtějí, tak kdyby zjistili, že my umíme ty knížky dát elektronicky, tak jsme se domluvili s Městskou pražskou, oni nám poskytli metadata a my jsme během 72 hodin od té chvíle, kdy přijela naší paní ředitelka a řekla, že to do katalogu chce, tak za 72 hodin jsme to v tom katalogu měli. A je to taková kooperace, že i Městská pražská z toho něco má, ta má z toho kliknutí. A když to nějaká další knihovna bude chtít, tak my jsme to sdíleli na GitHubu, takže si to tak další knihovna, která používá katalog Viewfind, může nasadit ještě dřív než za 72 hodin. Tak tady je to shrnuto, co všechno šetříme, že je to přímá vazba mezi praxí a vývojem, že šetříme tím, že platíme, pokud platíme vývojáře, tak je platíme za konkrétní věc a podruhý šetří ty další knihovny, které to případně použijí. A hodně pro mě důležitá je tam ta spolupráce mezi knihovnama, protože ta nebyla a není úplně běžná a ta se nám teďka za poslední ty 2 roky docela rozeběhla napříč minimálně 4-5 knihovnami velmi intenzivně. Taková ta negativní věc, a tím skončím, není hezkým říkat, končit negativně, ale tady ta druhá věc je, že v knihovnách nejsou ajťáci. A to je důsledek toho, že 20 let se tady právě řešilo to, že my to všechno budeme outsourcovat pryč a bude to pro nás někdo dělat. A tím pádem ty knihovny ale nemají taky lidi, kteří by jim rozjížděli digitální služby. A tím pádem zaostávají. A tím, když ty knihovny, některý ty ajťáky mají, některý používají komerční software, některý otevřený, tak tím vzniká poměrně velký rozdíl v tom portfoliu těch služeb. A tím se můžeme vrátit k tomu brandu. Protože já to vnímám tak, že pokud máme mít nějaký společný brand, tak musíme mít i sjednocený rozsah ten služeb, aspoň nastavený na nějaký minimum, co ty knihovny všechny dělat budou. A mělo by to potom sedět. Tak jestli máte nějaké dotazy, tak můžete právě teď. A pokud nemáte dotazy, tak mě napište mail.